rok 97, když jsem ke všem malým neposedu, narodil mi bratr Martin noci, noci, avšak nepusel se srdcem na operaci. Operace dobře dopadla, doktoři jsou kapacity, prostě velcí frajeři, jako si dnes i ty. Když ti byli tak dva, tři, nikdo nevěřil, že můžem být bratři. Každý on má úplně jiný, až víc si dělá a ty hubený. Vrátí se zpět až do času školky, Martine, už tam s tebou chodili holky. Ale ty si jich nevšímá, aby už měli strach, protože ty si sehrál s altama na panenkách, si utíral prach. A v pozdějším věku si nás taky moc nepřesvědčil, když se před zrcadlem v růžové sukince točil. Jak roky plynuly, já cítil další průser, když za mnou přišel, že chce být pánský masér. Pak si poznal týnku a pár let na to říká, šel bys mi za svědka, prachor.